jste naturelem lovec a chcete si vlastnoručně ulovit chobotnici a vlastnoručně si ji připravit? A nebo chcete ušetřit prostě pár euro za chobotnici v restauraci? Pokud ano, tak tohle je přesně video pro vás, protože já vám dneska ukážu celý proces od ulovení chobotnice až poté, kdy se přesune na váš tanýř. Nejprve, co se týče zbraně. Mám tuhle tu čtyřzobku, kterou jsem si kdysi dávno koupil tady v Řecku a už mi roky poctivě slouží. Používám nějakou násadu, nejlépe nějaké zlomené koště, které se tady válí všude spousta. A případně v případě nouze, jako třeba dneska, tento obyčejný kus větve, který odpovídá svoji šíří. Krokem číslo jedna je chobotnici najít. Ideální je hledat na skalnatém pobřeží, jako je toto, případně kde jsou velké oblásky, velké kameny, pod kterými ona se ráda schovává. Dneska teď jsme si dali 20-minutovou plavbu a během těchto 20 minut jsme objevili asi 3 chobotnice. Z nich některou se teď pokusíme ulovit. Každé místo s chobotnicí je třeba si označit, protože vám se zdá, že si budete pamatovat, kde ta chobotnice je, ale ono to vypadá všude stejně a když se tam za pár minut vrátíte, tak je možný, že už to místo vůbec nedohledáte. Já to dělám tak, že vezmu kamen ze dna, který je porostlý ze řasami, a položím ho blízko místu výskytu chobotnice, ale obráceně, spodkem nahoru. On je ze spoda takový světlý, bílý a úplně září, takže je to vidět na dálku. To je taková moje vychytávka, kterou používám a která funguje naprosto skvěle. Zbraň máme, takže hurá na to, jdeme do vody. Přímo pode mnou se tady skrývá jedna chobotnice. Nejdřív se k ní potopíme, všimněte si toho kamenu, který jsem mi označil, že opravdu pomáhá to místo najít a prohlídeme si tu chobotnici, než ji ulovíme, abyste viděli, kde se skrývá a jak to vlastně vypadá. Takže teď jste ji viděli a jdeme ji ulovit. Tohle je výsledek chobotnice, kterou jsem chytil, bylo to těžší, než jsem si myslel, musel jsem odvalit kamen a já si vždycky po ulovení zajistím provázkem takhle, aby odplavila, protože i když je několikrát zapíchla, tak je schopná se urvat a normálně zmizet. Tady pode mnou ještě jedna, je sice malá, obvykle takové nechytám, ale tak nějak z ilustračních důvodů ji tentokrát ulovím. Jinak tohle čtyřzubka je docela velká, takže výhodou je, že můžu klidně nabodnout ještě další chobotnici přímo na ní a vlastně nemám žádný problém. Takže ji zkusíme ulovit. Snad to bude jednodušší než ta předešla. Je výsledek dnešního lovu. Dvě chobotnice, docela těžký, tak doufám, že na jídlo pro dva lidi to bude bohatě stačit. Takže chobotnici máme a nyní přichází úkol číslo 2. Jelikož maso chobotnice je velmi tuhé, je třeba ho změkčit. A první stupněm je to vzít si velký plochý kámen, takhle pěkně oblátit. Největší důraz klademe na ty místa, která jsou nejsilnější, to znamená na bázi hlavy. A nebojíme se udeřit.
Druhý chobotnice jenom vypereme. Vyčistíme ve vodě. A dáme do pitlíku. A odnesme domů. Tak jsme se přesunuli do apartmánu a nyní nás čeká úkol číslo 3. Připravit chobotnice na vaření. Já to dělám tak, že uříznu hlavu těsně za očima. A pak ji obrátíme. A tady má zobák. Ten pokus zůstane v tom, jak je třeba ho vytrhnout. Jedna chobotnice. Trošku to peníž. Konec konců je místní. Tady zůstal zobák, takže takhle prsem ho vytlačím. Takhle ho vyštípnu. Tohle jde do koše. Tohle se bude teď vařit. A teď chobotnice už jenom krásně hodím do horké vody. Nemusí být ani slaná, ani nic. Jde o to, aby to maso dál měklo. Vařím tak půl hodiny. Možná tři čtvrtě, zní taková ošklivá fialová pěna, ale to vůbec nevadí. Tak půl hodina už asi uběhla. Chobotnice jsou nádherně fialový, jak vidíte, ale to vás nesmí nikterak lekat. Vypneme vařič a zbavíme se vody. Mírně schladlé chobotnice vyndáme. Jak vidíte, už se nám pěkně zcvrkly. A nyní je rozkrojíme. A nastává práce, která mě osobně moc nebaví. A v hospodě se s ním moc nepatlají, ale já to tak mám rád. Zbavím každé chapadlo tyhletý hnusný kůže. Aby zbylo jenom maso. Je to práce lopotná, dlouhodobá. Ale chci si opravdu pochutnat. Takže takhle postupně zbavím chapadlo takový ty tuhý, tlustý kůže. Dávám si pozor, abych nestrhnul i tu stranu s přísavkama, protože ta je velmi dobrá. Ty mě osobně velmi chutnají. Tak takhle nějak to má ve výsledku vypadat. Chapadla od kůže, očištěná, připravená. Tohle jsou zbytky, to vyhazujeme. Nyní každé jednotlivé chapadlo nakrájíme na kousky podle toho, co s nimi zamýšlíme. Receptů je vícero. My jsme se rozhodli pro můj oblíbený recept. Těstoviny s kouskami chobotnice a se sýrem. Chapadla jsou pokrájená, nyní je jenom v rychlosti propláchnu ve vodě, aby byly úplně čistý. Aby z nich vyplavily všechny případné čistoty, není to nic zásadního, ale mám to rád. A nyní jsou připraveny na smažení. Rozpálili jsme pánem s máslem. Doporučuji klasický máslo, zde nejsem ani babice, ani polrajk, ale myslím si, že opravdu nějakým tukem napečení se to akorát zkazí a chobotnici tam prknu. Malý chapadilka se nechal na později, protože kdyby se pekly stejnou dobu jako, nebo smažili stejnou dobu jako velký části chapadel, tak by se spálili. Velice důležitá věc, když smažíte chobotnici, je důležitý přikrýt pánvičku. Protože ta chobotnice má úžasnou schopnost, že dokáže střílet ty chapadla třeba 2 metry daleko, takže byste si zacákali celou kuchyni podlahou a nakonec byste v pánvi měli tak 4 kousky chapadla.
dáme drobná papírka. Zavítáme. Chobotnice je hotová. Jelikož jsme řekli, že budeme dělat chobotnici s těstovinama a se sýrem, tak slejeme těstoviny. Nyní vezmeme chobotnici, nasypeme dovnitř. Stejným způsobem sýr. Sýr mám rád, takže ho tam dávám hodně. A už jen zamíchám, aby se to pěkně spojilo. Taky takhle se dá vařit na dovolené. Výrobní cena 20 korun. My jsme si zvolili chobotnici s těstovinami a se sýrem, ale jestli máte nějaké lepší recepty, případně rady, jak chobotnice chytat, nějaké jiné způsoby, budu strašně rád, že mi to napíšete, protože se velice rád poučím od zkušenějších. Mějte se fajn. Byl taky velikánský boj.